Šlechtění ovocných dřevin je běh na dlouhou trať, je to generační záležitost. Vyšlechtit odrůdu v závislosti na vlastnostech, které vyžadujete nebo které jsou očekávány, trvá až 20-25 let. Šlechtitel vlastně, já bych to tak asi neměl říkat, ale je něco jako Bůh a vytváří nové organismy. Ne zcela samozřejmě nové organismy v takovém tom pravém významu, ale vytváří nové odrůdy a díky rekombinacím genů, které vlastně v rámci toho šlechtění probíhají, tak vznikají odrůdy a klony a jedinci, kteří se běžně v přírodě nevyskytují. A ten potenciál toho očekávání, co z toho vzejde, z toho procesu šlechtění, z toho křížení, tak je velký a to určitým způsobem lidi, co mají rádi překvapení a očekávají velké věci, tak to motivuje. V podstatě pocházím už z třetí generace zahradníků. Můj děda byl zahradník, mý oba rodiče jsou zahradníci a já jsem tedy třetí generace zahradníků a v podstatě už od dětství, už v průběhu základní školy, kdy se vyplňovaly různé takové ty dotazníky, čím by kdo chtěl být, tak jsem psal zahradník, což paní učitelku docela iritovalo, že celý průběh základní školy píšu furt jedno a to samé a neodpovídá to takové té koncepci běžného dítěte, jakože chce být kosmonautem nebo pilotem Formule 1 a podobně. Takže já jsem v tom měl bez nějakých nátlaků od dětství jasno. A potom mám ještě takové to přání, aby tady po mně něco zbylo. Abych pomohl tomu oboru, abych pomohl řešit problémy, které v tom oboru dneska jsou, které jsou způsobené třeba klimatickými změnami nebo výskytem škodlivých činitelů, které určitým způsobem limitují pěstování ovoce na našem území v současné době. A zároveň bych strašně chtěl, aby až člověk bude bilancovat ten svůj život, tak mohl říct, že nežil ten život na prázdno, že ho jenom neprožil, že za ním zbyly třeba knížky, které tu zahradnickou nebo ovocnářskou veřejnost baví, že tady budou ty odrůdy právě, které se budou množit, když ne desítky let, tak třeba aspoň staletí. Že můj syn jednou řekne, že potom tátovi tady prostě bylo něco, co mělo smysl. Proč jsem se přihlásil na Science Slam? No to je trošku zapeklitá otázka, protože popravdě řečeno jsem se nepřihlásil úplně jako o své vůli. Já jsem do určité doby nevěděl nebo neměl příliš mnoho informací o Science Slamu, až když paní prorektorka mě oslovila, jestli bych zde nechtěl v rámci toho Science Slamu jako kdyby účinkovat nebo působit, což tady jsem nějakým způsobem si musel ověřit a když jsem si zjistil ty důležité informace pro toto, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu, že je to výzva, že člověk má samozřejmě zkoušet i věci, které úplně nekorespondují s tím, co doposud dělá. A podle mě ta změna, tady to vyzkoušení si nových nepoznaných věcí je právě taky jedním takovým tím motivačním nástrojem, jak i dopředu. No a samozřejmě si myslím, že je to velmi inteligentní a taková vhodná propagace té vědy, co člověk dělá. Je to propagace toho oboru, propagace samozřejmě šlechtění tím pádem a propagace fakulty a univerzity. Takže ta volba po zhlédnutí předchozích ročníků byla jednoznačná, že do toho půjdu a že zkusím nějakým způsobem zviditelnit to, co tady už celé roky děláme.